7 nových osobních rekordů a hlavně 5 splněných limitů na paralympiádu v Tokiu. Takto stručně a výstižně lze popsat účinkování Davida Kratochvíla z plaveckého klubu Tachov na nedávném mistrovství Evropy v paraplavání. Šampionát se konal v květnu na Madejře. Nevidomý David byl coby Benjamínek české reprezentační výpravy pro všechny obrovským překvapením. No, vůbec tomu nemohli uvěřit, říkali, že jsem nejmladší, že jsem mladý, že na to ještě mám, ale pro mě to bylo takový taky docela těžký, protože jsem taky moc netrénoval, jenom 2 měsíce a myslím si, že to nikdo nečekal, že si splním tolik limitů, ani já ne. Teprve 13-letý talentovaný plavec se musel na šampionát stejně jako všichni samozřejmě kvalifikovat. Na Madeiru prý vyrážel vzhledem k obrovské konkurenci i svému věku, hlavně pro zkušenosti. Ale typovali jsme, že možná ten jeden limit by se mohl urvat. Nakonec jich tento velký bojovník urval už zmíněných 5, čímž skutečně překonal všechna očekávání. Aby postoupil v 5 disciplínách na olympiádu, tak to je opravdu jeho zásluha, protože ten dře úplně, ten je neúnavný a ten opravdu plave, to co mu řeknu, tak jede. Davidův trenér Rudolf Huta sice svého svěřence na šampionát nedoprovázel, vše ale prý bedlivě sledoval a rady vysílal na dálku. Já jsem koukal celý týden na internet, nám to vysílali, takže jsem se od toho nehnul a všechno jsem věděl. A hned jsme si telefonovali, co tedy je třeba zlepšit nebo to, a vycházelo to. Na mistrovství Evropy startoval David v celkem 7 závodech. Jeho dosavadní osobní rekordy padly v úplně každém. Nejtěžší jsem byl asi 100 motýl, ale to jsem udělal obrovský osobák a hrozně se mi povedl. A nejlehčí asi 100 znak. Paralympiáda by pro Davida byla samozřejmě splněným snem. O tom, zda se letos v srpnu do Japonska skutečně vydá, by se mělo rozhodnout v těchto dnech. Teď by mě měli kvalifikovat na tu paralympiádu. U nás je ale 6, kdo si splnil limity v České republice a můžou zít jenom 5 z České republiky. Ale já mám nejvíc limitů, takže doufám, že mě vyberou. Tomu přeju, aby se tam dostal a určitě paralympijský výbor v tom paraplavání to veme v úvahu a že ho tam určitě vybere. Nutno podotknout, že šampionát na Madejře se měl konat už vloni. Kvůli pandemii byl ale o rok odložen. Protiepidemická opatření tachovskému plavci značně zkomplikovala i přípravu. Zdejší bazén byl totiž téměř půl roku uzavřený. Začali jsme vlastně až v únoru trénovat, jinak to byly tréninky na suchu, trénoval doma, tahal gumy a takový ty cvičení, jezdil na kole, běhal a tuto všechno dělal pro tu přípravu. A v polovině února jsme začali jezdit do bazénu teprve. My jsme jezdili 4x týdně do Karlových Varů, protože jsme měli povolení od České repre a tam jsme plavali 2 hodiny, ale zabíralo to hrozně moc času. Od 4. června už může plavecký talent zase ladit formu ve svém domácím prostředí, za což je samozřejmě velmi rád. Davidovi rodiče posílají velké poděkování firmám Kion, Abra Software prostřednictvím nadace Leontýnka, dále nadaci Světluška a Plzeňskému kraji. Bez jejich finanční podpory by David nemohl na Evropě startovat. Skvělá prý byla také podpora od tachováků, kteří Dádovi fandili a drželi palce v hojném počtu, čehož si rodina velmi váží.